siento, vuelvo a salir, vaya misma con esa y grito. Lo siento, vuelvo a salir, vaya. Tady Waterhorse, což je americký, americký plemeno taky. A český teplokrevník, jeden je tady. Nikam nebudeme. Nechoďte k ním blíž. Což je vlastně vysloveně hlídací pes. Jo, taky. Jo, on je hodnej. Nož ní přijdeš. On to kutře. Trisilce. Trisilce, dá. Kačkou si někdy střílela s lukem? Jo. No, tak ty trefí sami desítky, že jo? A už jsi někdy střílela s lukem? Nikdy. Ve střele poprvé? Ano. Kolikrát už jsi střílela s lukem? To je asi po druhý. Terč! Terč! Já pozdravuju mámu, papu, co odpravili mě sudá. Kačkou si někdy střílela s lukem? Jo. No tak ty trefí sami desítky, že jo?